Hezký večer, vážené dámy, vážení pánové, milí kolíňáci i nekolíňáci a hlavně milé děti. Já jsem moc rád, že vás můžu přivítat tady na zapálení čtvrté adventní svíce ve čtvrtou, v tu zlatou adventní neděli, kdy jsme se tady sešli. Ještě tady dnes dobíhá ne vánoční, ale farmářský zimní trh. A já jsem rád, že jsme ho alespoň takhle v rámci opatření mohli uspořádat, byť ten kulturní program během toho adventu nebyl tak bohatý, jak jsme si původně představovali, ale já věřím, že i bez toho jste si to užili. Já bych vás ještě chtěl pozvat, než předám slovo panu kaplanu Jaroslavovi a poté nám skautky z prvního oddílu, skautského střediska, pardon, prvního zapálí betlémským světlem čtvrtou adventní svíci, tak bych vás chtěl pozvat, jestli jste se ještě nebyli podívat na vyřezávaném hezkém betlému na Bartolomějském návrší, tak stále tam je a nebojte, když nestihnete dneska, tak bude až do 10. ledna, až do někdy 7. půl 8. každý den večír. Na Štědrý den by mělo být otevřeno až do půlnoci, takže se určitě běžte podívat, je hezký osvětlení. No a potom samozřejmě, pokud byste měli chuť a čas, tak na 26. v neděli, to znamená dva dny po Štědrém dnu, tak ve 4 hodiny odpoledne v chrámu svatého Bartoloměje město Kolín pořádá vánoční koncert, kde nám zahraje Cantores Cantant, takže se samozřejmě můžete přijít podívat. Já bych vám chtěl, dámy a pánové, všem popřát krásné Vánoce i v této neúplně jednoduché době, hlavně hodně zdraví a mnoho úspěchů, ať už pracovních a nebo osobních do roku 2022, hlavně ať si o Vánocích a o svátcích odpočinete a strávíte je se svou rodinou, se svými přáteli a prostě s lidmi, s kterými je strávit chcete. Takže krásné Vánoce, krásný zbytek roku a já teď předám slovo, než nám skauti zapálí čtvrtou svíčku, byť oni budou muset zapálit všechny čtyři, protože všechny zhasly tím větrem, tak předám slovo panu kaplanu Jaroslavovi. Já vám všem přeji dobrý večer. Já trošku budu duchovní, doufám, že nikoho neurazím a nikomu tím neublížím. Advent nám neustále připomíná, že Bůh je přitomen v dějinách, které přes všecko, které přece všecko vede k jejímu cíli a plnosti. Bůh je v dějinách lidstva přitomen. Je Emmanuel, to znamená Bůh s námi. Bůh není vzdálený, ale vždy je s námi a často klepe na dveře našeho srdce. Bůh putuje po našem boku, aby nás podpíral. Pán nás nikdy neopouští. Provází nás v našich životních perpetích, aby nám pomáhal objevit smysl této pouti. Vyznámu všednosti a naplňoval nás odvahou ve zkouškách a bolestech. Uprostřed životních bouří nám Bůh stále podává ruku. Já bych chtěl vám popřát krásné, jak my to říkáme, požehnané vánoční svátky, abyste objevili nejenom tu tradici, ta krásnou tradici, kterou máme, ale abyste objevili i tu hloubku duchovna o vánočních svátcích. Přeji každému z vás, abyste viděli a uvěřili v Ježíše Krista. Tak děkuji panu kaplanovi a poprosím teď skautky, zdali by nám zapálili všechny čtyři adventní svíce. Tak světlo zhasnulo, naštěstí tady máme určitě náhradní. Tak poprosím další skautky, aby přinesli náhradní betlémské světlo. To taky zaslo, ještě máme asi tři náhradní, tak doufám, že se jedno z nich podaří.
PlayStation, no, zkuste ještě se odpálit. Zakřič! Můžu zkusit tohleto ještě, takhle, že bych to vzal z druhé strany. Nechce se jim mokrý, no. Tak děkujeme, mokrý kot ještě upravíme, zapálíme znovu, dámy a pánové, děkujeme, že jste přišli a přeju vám ještě jednou hezký zbytek dnešního dne, krásné Vánoce, hodně zdraví a odpočíňte si a všechno nejlepší do nového roku. Hezký večer.